České republiky jsem vzal to lidkovi schovanku, který se stále zdět, který nám dává třetí. Takže v tuhle chvíli uvidíte nejrychlejšího českého jezdce. Ještě vám můžu říct, že můžu zase, mimo to, že je nejrychlejší u nás, nejrychlejší v Evropě, loni a i na světě. Loni na mistrovství Evropy ve vteřinu mu utekl titul mistra, takže má z loňské sezóny titul vícemistra a stejně tak má titul vícemistra, to znamená druhé místo ve světové soutěži World Competition, což jsou online soutěže, o kterých se jezdí. Takzvaně na dálku. Já jsem tam nějaký pohyb nemohl, takže asi si vyšla a začíná mají hrubouce prše, takže uvidíme, je to pravděpodobný, že druhý kolo teda bude mokrý, což třeba není úplně dobrý. Opět potvrdil své prvenství.